Tak se podíváme na Vítka. První video teda bude Vítek, no. Když už, tak už. Jdem na to. Jsem tam dokonce. Já. Takže to bude funny video. Jenom divný, že jsme to video natáčeli půl hodiny a on z toho udělal 9 minut. Takže dobrý. Takže já jsem seděl tady takhle, tady jsem seděl takhle. Půl hodiny a on z toho udělal jenom 9 minut. Dobře, ok, no tak nic, no. Tak prostě. Já vím, co to je. Ty, tak okej. Okay. Já vím, co to je. Ano, Vítku? Ano, je to sprcha. Pusťte plebíky, teď oni jsou hodný. Ty, tak koukej. Okay. Já mám svítící naušnice. To začíná dobře? No, není to nádhera. Takže, nakoupil jsem ti pár věcí, co se ti třeba budou hodit. Sice tě nechá, ale můžu tě ukázat. Můžu, aspoň jednu si můžu nechat. Podle svého výběru. No, nevím. Můžeš šáhnout první. Je toho tady docela dost, okej? Radši Adel, kámo, Vítek je dobrý, co melete, Vítek je popíči, Vítek je nejlepší content tvůrce tady na CZSK scéně. To byla nějak moc, objednával jsem to tak 3 měsíce zpátky a upřímně nevím, co už tam je a nevím, proč je to růžový. To chci. Tak si to tak, ani nevíš, co tam je, ale. Já fakt nevím, co jsem už. My chceme Adelu s měkkým i. Nikol, užij si perbaban a už se tady neokazuj, děkuji mnohokrát. To by dával za tu dobu. To je hrozný. I want to die. Dobrý. Kamu, kdo by si tohle objednal, prosím vás? Jako reálně, kdo by si to objednal, jakože se mu to líbí. Nikdo? Kámo. YouTuber? Spát teď, jo? Počkej, já se dám takhle to. Ať máme pořádnou dekoraci. Ty vole, co to kámo, to fakt jak dildo. Jakože to je solidní, ale. Pokud se nepotím s tebou už normálně. No, tak já se nedělím, když tohle to je nějaká klobása. To je fakt divný. Tak to veme. Tam je tam díra v tom? Oh. Já vím, co to je. Ty víš, co to jo, je. Ale... Kámo, prostě Vítek vyndá sprchu a Borec ví, co to je. To je neuvěřitelný. Ale to nebude. To zastrčíš do toho a ono to dělá jakoby světlo. A že budeš mít barevnou vodu. Vyzkoušíme spolu. Vyzkoušíme spolu? Já jsem úplně genius. Bok čem? Ty debile, koukej. Bok. Dobře, tak si to dal rozjedlo. Napiš se, jak mi tady neskolabuješ. Co to máme dál? Začneme. Ten den bylo 30 stupňů. Boh, smálně jsem skolaboval. Počkej, kdo zbrojil 10, když mám teď já. Tak, prosím. Já tenhle nechci zrovna. Moria, Vítek je skvělý kombo. Dobře, jak chceš? Proč já zase mám nějaký adr? Co to je? Já vím, co to je. Já, to jsou ponožky. Počkej, proč jsou tak malý? Family size? To nebudeš ale nosit, ne? Jak nic, to roztáhneš, vidíš? Vyber dál, hele, mám... Ne. Já to asi nemůžu přirovnávat k něčemu. Když se... Když prostě... Prostě když to máš s holkou poprvý, jako. Jak nic, to roztáhneš, vidíš? Kámo, píči, až mi bude 22, tak přestanu s tady těma čoukama, jo? Až mi bude 22, tak končím. Dál, máme toho tady dneska jako fakt. To je největší, to je masek. Myslím, že nejde. Počkej, házej. To je takhle odteď, tak je v našem každém videu. Aha, vždycky budeme mít společný video, tak já vezmu to na ten podcast a budeme... Dobře, tak jo, ale musíš ho vzít. Je vedle mě máma, no a jakože, když nechá syna se koukat na takovýhle krete, na co jsem já, tak nevím, no, jako. Zdravím, paní mámo, ahoj, pozdravte, čete mamku. Kolik je mamce? To je nějaký kladivo, ty jsi vzal nějaký kladivo. Arve, zdar, ahoj. Nevím potom, ono fakt jak to je Ale takhle ty vole, nebolí. Jo, bolí, ale tak to vydržím. Otevři to a já si fakt za ty 3 měsíce nepamatuju, co jsem objednával, takže to je takový... Kamu, můžeš prosím tě, Moriko, přestat prcat mojí mámu? Co se vám? To je další sprcha? Mně přišly 2 sprchy? Jo, no jasně, protože tahle se točí. Kámo, ale ty máš 2 záchody, ne 2 sprchy. No a tohle to zase se ti bude točit, že jo, že...
Kámo, prostě Vítek je antitalent úplně na všechno, jakoby doopravdy. On ani neumí foukat do týhle vázy sprchový. No, do sprchy. No prosím, bude se to stačit. Tak kolik ještě dneska bude mít sprch? Státe, že žádnou. Máme zatím dvě. No tohle sto. Je. Počkej, Mori, na skla. Dávej. Čemu je tohle sto? Vím moc přesně tady to. Jak to jako chytíš takhle? Ubráceně. Jako to takhle. Zatrup na to. No prostě, ne. No, zatrup. Tak takže my jsme si koupili vlastně jakovej... A co? Kámo, kdo někdy řekl, že do chcací pomůcky pro ženy se nesmí troubit? Řekněte mi jednoho člověka, ne, řekněte mi, kde je to prostě napsaný? Řekněte, kde? Trubku jsme si koupili. Pro YouTube to je trubka. Jo, jo, napište pro normální lidi to je chcání pro ženský. Já jsem nečekal, že bude Mori tak chytrý. Halo? Bude pro baru. Jste mě vidět pohlecáry. To jo, no. No máme tady ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 věcí. Tady, tam se něco rozbilo. No nevypadá to moc jako... No, tady se mu vybila kamera, která nahrávala zvuk, nebo... Úplně. No, rozbilo se to sám, já to nebyl dobro. A jestli se ptáš, Mori, no, teda... Proč to bliká? Tak je to elektrikou. Ne, takže nevím proč to, co to je. Aha, tak já tam šel do toho fitlíku znova. No máme jich asi 20. Koukej, to se až takhle, jakože to jsou... No. Kamo, já tady to na tom videu nebude dobře vidět, ale já jsem prostě zjistil, že jsem světýlka a totálně jsem se vysral na video, vůbec jsem nereagoval na Vítka a prostě jsem si tam skládal světýlka. No máme jich asi 20. Koukej, to se až takhle, jakože to jsou... No nechte. Chápeš, to je jasný. Vadnej kus. Vidíš, já vůbec absolutně ho ignoruju. Dobrý. Pecka a teď vybavení studio. Jdeme dál. Tak počkej, pojďme na to, co nejde. OK, tam je bazén. Ať tam je bazén, ať můžeme napustit bazén. Jo, to... No tak to je bomba. Jako krásně zapalený. Minimálně kreativně zapalený. A takhle budeme pak zapalovat merky určitě. Co to je? To si koupil. Kachnu banán. Ale dobrá. To je skvělá. Hele. Dva v jedno. A tak proto to bylo tak pečlivě zabalené. Co ti vím, že to nerozbilo po cestě. No tak protože to bylo pečlivě zabalené. To je pravda. Tak hele, tak otevírej další, co chceš. Já už nevím. A teď počkej, teď to, co otevřeš, můžeš si nechat. Mori, až budeš reagovat na Adel, tak bacha, ukázal v jednom videu cecek. Marku to bolko. Mně je z toho komentáře trošku bolko. Kámo, já ti vysvětlím, jak funguje YouTube, jo. Ne, a víš co, ach, seru na tebe. Dobře. To je někdy, to nechci. Tady není nic, to byl skem. Skem? Nechám si to nejtvrdší. Nech si to nejtvrdší, a jsi pořád nejtvrdák. Co to je? Jsem si vybral velice dobře. Co to je? Tak. Můžete... Beto, nedal mi to, jo? Nedal mi to, nechal si to doma. Teda nechat, jo? No tak je to tvoje, není záč. A ještě tady mám poslední tři balíky. On tě v klidu. Ale vole, natrhnutá. Uděrá. Tak to nechci. Tak to chci reklamovat tady za těma. Proč jsem neotevřel tohle, kurva? Konec. Kam, já musím znova. Tak není záč. A ještě tady mám poslední tři balíky. A upřímně se teda. Kamo, sorry. Ale to... Když ti prostě holka říká, že je pana. A upřímně se to dá. Ale vole, natrhnutá. Kámo! Uděrá. Tak to nechci. Tak to chci reklamovat tady za těma. Proč jsem neotevřel tohle, kurva? Konečně, já jsem potřeboval pořádný brýle. Jakože od tebe jsem se inspiroval. A to se ti napřilo. Konečně mám pořádný brýle. A dost, vole. Pardon. Pozor, kachna! Ježišek! Skvěle. Dobře, super, tak jo, můžeš se, dobrý, tak... Dejte Morimu bán, kámo, tak sorry, že jsem prostě kokot. Zkoušej se, tohle budeš pláš tělí. Nějaký šprýmář dneska? Ty vidíš pod tím. Ne. Jo, ty jsi to měl nad sebou. No, pomáhle teď jako... Svek brýle. To by ten Mercedes. Ty jsi jako chtěl říct co? Nic, je super, tak jdeme dál. Máme tady, počkej, máme tady poslední dva balíky, jak chceš otevřít? Oh, ten pravý. Z mý strany ty dávaj. Takže, jdeme na to a počkej, otevřem to najednou a... Kamo, já jsem po dlouhé době našel svý brýle, ty vole. Já vám je přes ukázat, hned jsem tady. Kamo, čum prostě. Co? Neříkej, že to není dobrý.
Zabiják! Ty jsou nejvíc popíči brýle, hochu. Chápeš? Počkej, až půjdu někam do baru. Můžu být jak koleso. Čau šťáu. Kam tečeš? No nic, no. Hot jak plot, ale plot není... Kam můžete přestat psát hot jak plot, vole? To vůbec nedává smysl. Tak, jdeme dál. Moc svalu to na mě chce. Ačkej, na mě taky. Hot jak dva ploty. Co to máš? Já ale vůbec nevím, co to je. Já jsem dostal totiž jako ty podle nejvíc, ale jako ty jsou hodně kuty, reálně budu používat. Já nevím, co to je. Mody, vypadáš jak Sugar Daddy. Kamo, takhle si ty představuješ Sugar Daddyho? Že ty jako takhle si jak představujete Sugar Daddyho? Svíš, vypadá jak můj děda. Jo, tak tvůj děda je ale fakt svek. Ještě černý vlasy. Žádná černá tady nebude. OK, reálně budu používat. Ty jsi normální pasák? Petru! Jako přišel jedna. Jistě na svek. Já jsem byl jako jen bejtnul, prostě na jednu. Budeš můj děda? A? Já jsem to musel promáčknout. Ty jsi to musel promáčknout. Jo! Tohle co je ta nejlepší náušnice. Ženo, vem si. Dobře, funguje. A. Tvůj, a. No, nejsem autista. Není to nádhera. Jenom bych to chtěl říct, jenom... To vyzkoušet, že, abyste věděli. Pecká, jsem fakt šťastný. Tak prosím, tak tady, takhle tady máme sprchu. Jak chceš? No dáme po běž, jo, vyzkoušíme. Jak chceš první, ne? Zprava. Zprava? Jsi jistý? Ne. Ten tady. No tak a umíš to? Jako víš, jak víš, co děláš? Já jsem rád, že Marie u mě je 15 minut a už mi montuje sprchu. Jo, to počkej, děkuju, to je moje stará. Už jsem potřeba. Ne, to není stará. To už nebude potřeba. Prostě vít, ne, držím hubu, ne, budu mlčet. Jo, tak už to dneska budu jít sprchovat každý den takhle. Ale jo, co dělám? Fakt? No jistě. Cítím lemon. Nemusíš to zvláčnout nahoru. Ne, ještě víc, víc. Tak. Wow, ono to fakt funguje. No a tím se chceš sprchovat, ne, každý den. To je skvělý. No tak počkej, dáme tam ještě tu druhou. Kámo, kde bys to koupil jako reálně? Tu druhou, až tady budeme zkoušet, tak tu bych si klidně i koupil. Ale tudle, tak to už asi ne. Tohle je tahle druhá, tak bude o to zajímavější. Drž to takhle dál, dá. Kde bys si koupil? Tady to bych si klidně koupil. Ty brďo. Wow, už to tady asi nevím, co to dělá. Počkej, to je hodně cool. Ale to je dobrý, šaní se tam. Ale dělá to jako takovou fakt to jako je dobrý. Jako strukturu, rozumíš? Wow. Jako kdo by si koupil tuhle chat? Protože tady ta je fakt dobrá, jako. To je bomba, to určitě využiju každý den. To tam nech, to určitě budu používat. Tím se dneska budu sprchovat. Takže tohle si můžu nechat? Ne. Můžu si nechat? Ne. Když už si nebudeš používat. Už je rozbitá. Takhle tady budu mít teďka jako své hladice a každý den. Své hladice. Sprchy. A každý den budu vlastně přijdu a jsi dobrý. Tak jdeme, tak konec videa, čau. Kamo, ale ty máš fakt nebo nemozrát, ty vole, ty máš malé tričko. No. A ještě příchuť. Jo. Příchuť, já jsem to rád jako starý, ty vždycky. Přívůni. Ty jsem takhle na základě vždycky do pusy. Přívůň. Tady to musíš mít. Tady. Ty trošku víš. Tak se rozloučíme zrcadla. Jo. Tak čau. My se nesprchovat. Čau, proč mám tak špinavý? Já nevím, protože jsi prostě prasta. Co čumíš? Tak čau. Mori tvořitel českého jazyka. Já jsem stvořitel českého jazyka. Stvořník. Stvoř Čech. Stvoř Čech jaz. To jsem já kam. Thank you.